Zdravíme vás všechny, tohle je další díl podcastu, který se jmenuje Muži za kultem. Je to podcast zaměřený na otázky plus minus kulturní. Mé jméno je Ondřej Štendl, se mnou tady jsou po mé pravici v čepici s nápisem Angst Jakub Peřina, hudební publicista, a po mé levici v tričku s nápisem The Atavist, scenárista Petr Koubek. Dnešní náš program je bohatý, budeme se bavit o nějakých zajímavých, nebo alespoň pro nás zajímavých příkladech, řekněme západně japonského crossoveru z poslední doby. Budeme se bavit trochu obšírně o novém filmu německého klasika Wima Wenderse Perfect Days. Pak bude písnička a potom probereme za A heavy metal a za B novou knihu Ivy Hajmusové, která se jmenuje Těžké duše, o čem sní muži středního věku. A to je, ty dvě témata, jak velmi rychle pochopíte, spolu velice úzce souvisí. Začneme jako vždycky, a to otázkou na přítomné spolubesedníky, co je v posledních dnech či týdnech zaujalo. Radši začni dneska. Dobře. Já mám dvě věci. Za prvý jsem chtěl připomenout, že teďka se ještě furt v kinech dá chytit Strýček Váňa, přenos divadelní hry, která je zajímavá, a trochu jsem se toho bál tím, že všechny postavy hraje Andrew Scott, který ho asi... Strýčka i Váňu. Strýčka i Váňu, ano, nejenom. A který ho asi všichni znají především jako Moriartyho ze série s Sherlockem Holmesem, a nebo jako, nevím, jak to správně přeložit, jako Hot Priest z toho, z Fleabag, všechny se to překládalo jako Potvora, myslím. Myslím, že ano. A já jsem se toho bál, že to bude prostě jako pitomá karikatura, a byl jsem z toho hrozně příjemně překvapený, jak je to strašně dobrý, jak to ten Andrew Scott fakt je schopnej i dialogy mezi postavama, který všechny hraje, nebo dialogy i dvou a více postav, kdy všechny hraje on, tak je skvěle schopný je odlišit, aniž by se člověk kdykoliv byl zmatený, kdo co říká. A zároveň na tom pro mě jako bylo silný, že zvládli vlastně jako ty dvě roviny, které ten Strýček Váňa má jako posílit, ať už tu vtipnou, kdy opravdu jako to kino řvalo smíchy mnohokrát za tu dobu, tak zároveň jako tu tragickou, že fakt do obou těch stránek jako přitlačili, a za mě obě dvě skvěle fungovaly, a co jsem se bavil s lidmi, kteří to zatím viděli, tak všichni vlastně byli nadšený, tak ještě furt to jde chytit. Doporučuji, i klasika může být velká sranda. A druhá věc, kterou jsem chtěl doporučit, je Český rozhlas udělal dětskou hororovou rozhlasovou hru, která se jmenuje Lyžák. A pokud máte trochu starší děti, tak vřele doporučuji, byl jsem příjemně překvapený, že to není takový to devadesátkový, to, na co jsme zvyklí. Moje děti prostě jsou kolem třicítky, tak nevím. No. Hele, mě je 38, bavil jsem se. Ale je to fakt dobrý, je to jako hezky udělaný, je prostě fakt super, nepamatuju si, když jsem slyšel takhle jako dobrou věc, on je to možná spíš young adult, než jako pro vyloženě děti, ale je to fakt jako super, hrozně jsem se u toho bavil, doporučuju. A vlastně možná jedna poslední takovou jako velkou aktualitu, kterou nevím, jestli je přímo jako doporučení, ale zrovna včera, nebo jako teďka zrovna probíhá Series Mania ve Francii, což je jeden z největších festivalů seriálové tvorby. A včera tam v největší jako pitching forum, spojený jako s velkým oceněním, vyhrál projekt, který se jmenuje Naši lidé, a udělala to režisérka Tereza Nvotová a scenarista Miro Šifra. A je to seriál, který se věnuje vraždě Jana Kuciaka a jeho přítelkyně Zuzany Kutmírové. Já jsem fakt pokračování Hospody. Ale potom jsem zaslech, to nevím, jestli bude. Ale to nerad bych něco propaloval, to se možná děje. Zaťukej. Mluví se o tom v kuláře. Ne, ale tohle je prostě skvělý, že na Slovensku je to věc, která je prostě jako, nikdo se s nima o tom vlastně nechce bavit, a oni vyhrajou takhle jako v obří cenu na velkém světovém festivalu. To mi přijde opravdu jako pecka a hrozně jim držím palce, co to jako děje. Tak jenom, a kdybyste se chtěli na něco podívat, tak na tom samém festivalu je v soutěži český seriál Anna is Missing, který vyhrál cenu kritiku třeba. Tak pokud byste chtěli vědět, čím reprezentujem Českou republiku, tak tento seriál se rozhodně dá doporučit ke zkouknutí. No, jak jsem dlouho o tom Andrewovi Scottovi, tak mi to připomnělo, že se dá sehnat, a možná i kusy jsou na YouTube, ale bylo i to představení natočený celý a vydaný. Já teda se skutečně nepovažuji za znalce divadla, tak nechci jako vynášet žádný jako velký soudy, ale Hamleta v divadle Alameda londýnském, kde hraje Andrew Scott hlavní roli, a
přišlo mi to vlastně moc pěkný, i když tam byla nějaká taková, bych řekl, mi střízlivá aktualizace, což nemusí fungovat, tam to docela fungovalo. Režisér měl nápad, který možná na první poslech zní tak jako na první dobrou, tak OK, máme největšího dramatika, co k tomu dáme za hudbu, třeba písně největšího písničkáře Boba Dylana, a vlastně mám pocit, že to tam funguje velmi dobře, tak kdybyste na to někdo náhodou narazil, tak doporučuji. Ale tenhle je taky jako lehce aktualizovaný, nějak se na to netlačí, ale je to jako vidět, že to je současnost, a fakt to podle mě funguje jako výborně, vlastně není nic, u čeho bych se kroutil. Já jsem fakt čekal, že se budu kroutit u toho, jak on hraje všechny postavy, protože to fakt podle mě svádí k tomu, že je to nějaká jako, že to bude nějaká křeč, že jo, prostě, že bude přebíhat mezi židlí a linkou, že jo, aby teda dělal, že se ty dvě postavy, což oni úplně vypustili, úplně se na to vykašlali, on často prostě stojí na stejném místě a fakt je schopný to jako jenom úplnýma drobnostma jako odlišit, že opravdu si neuvědomuji jeden jediný moment, kdybych byl jako zmatený, která z postav mluví prostě. A jich tam tuším 8, že jo. Já skoro žádný kulturní typy nemám, já jsem všechno zavřel, na mě vyskakovali pořád stárnutí vaječníku a děloha. No to se nebudem bavit, já jsem doufal, že to celý obejdem. Já jsem chtěl jenom, že jsem se díval na fotbal hodně. A potom jsem poslal Pregoblin, což je nádherná diska, nevím, jestli to je tím, že jsem limitovaný svojí obřími kocovinou, anebo je to tak výborná diska, ale opravdu jako se mi nedaří tu desku ani tu hudbu popsat, což je vlastně asi krásná věc, co o současný debutový kapele můžeš říct. Takže Pregoblin, ale samozřejmě někomu s tričkem Atavis doporučovat hudební typy, to vůbec nevím, jestli to má smysl. Já jsem vlastně těch kulturních zážitků z důvodu pracovního a jiného vytížení taky to neměl nějak moc, ale... Tak mluvil jsi o Oscarech, ne? Dlouho řešil jsi situaci. A to už taky nebudem řešit. To už máme pořešený. Ale slyšel jsem, nebo byly zveřejněny postupně dvě písničky z alba mýho oblíbeného umělce, který se jmenuje Damon McMahon a vystupuje pod uměleckým jménem Eamon Dunes. V květnu, myslím, mám mít novou desku, která se jmenuje Death Jokes, a ty dvě písničky, které jsem z ní slyšel, mě přišly moc pěkný takovým... Já jsem to nazval folk pro lepší lidi, s čím si souhlasím. Ano, já jsem lepší člověk a za to prostě nebudu stydět. No. Takže to je asi všechno, co se týká... A ještě to je, máme tu písničku Kejva, která není špatná, ne úplně? Nebo teda po letech jsem to dokonce asi zvláštní párkrát si poslech za sebou. Mně přišla takzvaně jako zajímavá, což může zní zní dobře, jako, což přesně, což nezní dobře. Ale mně přijde, že přinejmenším v tom úvodu té skladby, že ty The Bad Seeds, což je skutečně jako nějaký novum, že z něj trochu jako britská folkroková kapela, která furt má ráda středověkou hudbu a dost kouří. Ne, počkej. Ne, hele, jako když jsi psal, že je to další Get Ready for Love, tak já jsem běžel k počítači, protože jsem si říkal konečně. No já to bych si takhle lidi jako rád na seru. To je, jako jo, no. Jak musím říct, že ta písnička se mi líbí, ale čekal jsem Get Ready for Love. Tak já jsem byl lečenej, že už jako nekvičí, ale zní to trošku víc jako kapela, než když byl jenom s tím Alicem, ale je pravda, to zní trochu jako taká karaoke verze, jako Bad Seeds. Já nemám problém s jeho kvičením, ale nedostal jsem Get Ready for Love, takže jsem byl nasraný. Mě to potěšilo tím, že to nebylo nic, co bych od nich znal, a zároveň mě to trošičku jako udivilo, no. Ale dá se říct, že jsem na tu desku zvědav. V září ho tady uvidíme, že? V září, v říjnu? Bude hrát v Sasazu zase? Ne, to bylo, ne, doufám, že ne. Řekni, jak jsi ještě viděl Idles, jak držíš prst na typu doby. No, viděl jsem Idles, byl jsem fakt mě to hrozně bavilo, ten koncert. Řeknu ty dvě věci rychlosti, co jsem řekl vám. Byl jsem nejvíc příjemně překvapený z toho, že jsem na žádném koncertě, nepamatuju si na jakém, viděl tak obří věkový průřez. Jakože od lidí... Je špatná liga, hudba spojuje generace. Očividně. Jakože tam byli prostě fakt jako lidi 15 i lidi přes 50, což mi přišlo jako fakt super. To nebylo včera na večírku Echa, to asi ne, no. A byl to fakt poctivý rock and roll, 2 hodiny do toho prostě řezali, to jsem taky dlouho jako neviděl. Musím říct, že jsem trochu zklamaný ze Sasazu, protože prostě člověk tam tu kapelu pořádně jako moc nevidí, mají hrozně nízký pódium. Kolikrát jsi se teda zakřičil Free Palestine?
Free Palestine jsem nekřičel ani jednou, ale tleskal jsem. Já to chápu, že jako Free Palestine bych nekřičel, ale chápu, jak to myslí a s tím se dokážu jako nějak stotožnit, takže jsem jako zatleskal. Jsme se u těch našich zážitků nějak jako... Pojďme na Japonce. Pojďme na ty Japonce. Posledních, já nevím, týdnech, měsících se objevily s přinejmenším tři příklady něčeho, čemu by se dalo říct jako západně japonský crossover, což znamená filmy nebo seriály, které mají jako nějaký jako zásadní autorský podíl někoho z Ameriky nebo z Evropy a zároveň se odehrávají v Japonsku a je tam i podíl jako japonského štábu a japonských herců a japonských jako dalších autorů. A jejich tématem je tak jako Japonsko jako kultura nebo jako země. A to, co jsem viděl, mně přišlo dobrý. Jo. Mám tím na mysli seriály, druhou sérii seriálu Tokyo Vice, který myslím dobrý, pak miniserie Shogun podle románu Jamesa Clavella, což byl populární autor, tak já nevím, 70. 80. let hlavně. A nový film Wima Wendersa Perfect Days, který tam možná to moje nadšení není až tak jako jednostrunný, nebo já nevím, ale je tam jako sympatie, nebo jak bych to měl říct. Tak, jaké jsou vaše divácké zážitky s těmi hledíly? Já jsem z Shoguna nadšený, já dokonce našim kocourům teď říkám Pařízek sám, je to výborný. A ten třetí díl se mi asi líbil nejvíc zatím Shoguna, tam jsem cítil, jak se říká, občas takovou až tu dětskou ryzí radost, jak jedou těma loděma, pak tam plavou. Ten čtvrtý, to už se mi tak nelíbilo, ale zase s paní Mariko je opravdu vzorem všech žen a je to moc pěkný, je to takový jako nenáročný a hlavně jsem začal poslouchat tu knížku, která má na audiotéce 65 hodin, takže zatím jsem jako ve čtvrtý hodině. A vůbec se tam, jako dějou se tam vlastně úplně jako jiný věci než v tom seriálu. Takže, ale hodně tam... A ten výchozí byl ale stejný, ne? Ten výchozí byl stejný, ale třeba jakoby hodinu a půl tam mluví nějaký pastavec třeba. Bych se jako nenadával ten tvůrcům, to trochu osekali. Ale asi jsem asi v šestý hodině, nebo v pátý nebo v šestý hodině a myslím, že jsem tak jakoby... v té třetí minutě toho prvního dílu. Já jsem, já jsem teda neviděl všechny čtyři díly. Já jsem zatím viděl jenom ten první, ale... Takže pátý dneska myslím. Byl jsem jako hrozně příjemně překvapený, protože upřímně, kdybyste o tom nemluvili, tak mě asi nenapadlo se na to podívat. Hmm. A pak jsem byl hrozně příjemně překvapený, protože tam jakoby vidím to, co říká, že je to jako v něčem nenáročný, že se na to jako dobře kouká a jako jede to. Ale zároveň se mi na tom jako líbilo, že to tomu divákovi nejde úplně naproti, že už jenom ten jako ještě relativně nedávno by prostě nikdo nenatočil seriál, který je z 90% v japonštině, že jo. Je prostě jako věc, která je podle mě skvělá, že to se to někdo jako, že to někdo dneska dělá. A za druhý, že tě prostě jako byl jsem vlastně příjemně překvapený z těch postav, že když jako říká, že to je příjemně koukatelný, tak bys čekal, že tam budou jako jasně nastavené postavy, které jedou tak jak jako tak jak jako čekáš ve většině západních produkce. A oni ti tady nutí se kamarádit s týpkem, který, pardon, spoiler, který nechá někoho uvařit v kotli, že jo? A což mi přijde, že prostě jako není jako běžný, takže... Není to jako prolamovač ledů. To má v té knížce asi 35 minut, tak se s tím kotlem na různý odbočky. A mně se moc líbí ten hlavní hrdina, já jsem se jí spojil, on v Lady Macbeth, že jo? Tenhle ten herec. Toho filmu. A on je takový sympatický blb. A ještě mi trochu připomíná můj oblíbený seriál Tabu s Tomem Hardym. To je tvůj oblíbený seriál. A ty mi vyčítáš tričko Atavist. Aha. To vůbec není žádná spojitost mezi tím. Ale v seriálu Tabu, teda každopádně ten Tom Hardy občas třeba dělá takový jako ve většině filmu. A to on dělá taky. Ten občas udělá takový pěkný jako, a vlastně tak to odehrává zhruba ve stejný době, možná je to nějaká jako historická věc. To bylo, bych vlastně asi říct, o čem to je, to se odehrává, myslím, začátkem 17. století v Japonsku. Tabu se neodehrává v Japonsku. Ne, myslím, že seriál Shogun se odehrává z počátka 17. století v Japonsku. Hlavní hrdina je britský lodivod, který jako první
reprezentant, já nevím, protestantské Evropy se odstane na japonské půdě, kde mezi tím, kde už jsou jako velmi dobře etablovaní portugalští jezuiti a do toho tam dochází k nějakému mocenskému boji uvnitř jako ty japonský, já nevím, vrcholní vládnoucí vrstvy a hlavní postava nebo nejvýraznější postava je muž jménem Toronaga, který ho předvádí velmi charismatický, tady mám to na taháku, Hiroyuki Sanada. Je... A není to jako hra o trůny, musíme říct. To není to jako... jako, myslím, že, to, že se v recenzích těch doporučení, že to je jako hra o trůny, jak naštěstí ne. Tak ona HBO otevřeně říká, že oni dělají Sex and Violence, jo? Tak Shogun bych se neodvážil ho jako zařadit tady do té škatulky, rozhodně ne, no. A vlastně ani těch nějakých jako bojových scén tam není nějak moc. Zatím jsou... nás se to rozjede, ne? A třeba ne, nebo jsou tam velmi krátký, řekl bych jako velmi intenzivní, ale není to určitě těžiště toho příběhu. U té Duny říkali, že jsou to krásný kostýmy, tak pohleďme na to. Toto jsou skutečně krásné kostýmy. Dokonce nějaký chlap se velmi honosil, kolik let na tom pracoval a všechno, jak má být, prej. A mně vlastně přijde, že tím, že to Japonsko má takový zvláštní postavení, že je možný, nebo že je únosný dneska točit film jako o střetu kultur, když je ta kultura japonská, tak už to nemusí být tak strašně úctivý. Že jinak, kdyby ten hlavní hrdina se vylodil, já nevím, mezi Maori, tak už je tam cítit jako velká snaha všechno takzvaně odreprezentovat nějakým neurážlivým způsobem, kdežto u těch Japonců to tak až tolik není, protože je to dneska tak jako rozvinutá kultura. Byli, trošku si jako zaokupovali za války, no takže už jako není nutný ty city jako tolik šetřit, což nemyslím, že by to bylo nějak jako, že by to bylo nějak vyjadřovalo neúctu k tomu japonskému, ale není tam taková někdy, co člověk vnímá jako takový to povinný ohromení a uctivost a zdvořilost. Ale zároveň tam to tam je kvín... taky, že jo? Že jo. Tam je to, že tam ten systém je obrácený, že jo? Že Evropani jsou pro Japonce ta jako svod, že jo? Ty divoši, nebo jak to jako říct. A jako tlačí se tam na to, že jo? Že když tam jako zaraženě koukají na Osaku, že jo? A říkají, viděl jsi někdy něco takového v Evropě, tak jako to okouzlení tou kulturou tam je. Ale máš pravdu, že jakoby minimálně nějaký ten jako, jak tomu říct, jako cynismus nebo jako nějakou bezcitnost, která jako je součástí minimálně těch, jako, těch nejvyšších vrstev, tak ty se jako nebojí, no, to je pravda. A já ani nevím, jo, nebo je to takový koncept, takový přístup k životu trochu prostě jiný, no, že což mně přijde, neříkám, že bych v tom chtěl žít, ale takový ten koncept, že za každou chybu se platí smrtí a uděláš to sám, tak to je pak ten život docela napínavý. Jako. A oni ještě tu se pokud taky často rozmlouvají, že to se unáhleli třeba, že to nemají dělat. Ještě ne, přesně tak, to je pravda. A další příklad, já nevím, Tokyo Vice, řekneme si něco. Že já jsem Tokyo Vice bohužel neviděl. Takže já jsem viděl jenom první série. Myslím, byl ten první díl, točil vlastně Michael Mann. No. Jenom bleskově řeknu, že Tokyo Vice se odhrává v 90. letech v Tokiu a je to podle vzpomínek amerického novináře J.K. Adelsteina, který jako první ne-Japonec pracoval v docela významném japonském deníku, který v tom seriálu se tam jmenuje jinak. A pracoval, nebo jeho jako specializace byla Yakuza a vlastně v době, kdy jako reportoval o tomhle tématu, tak v tom organizovaném zločinu se děly zrovna docela velké věci, které jsou tam zobrazené a zároveň on je tedy hlavní postavou, to je Jake, ale jsou tam ještě další jako téměř rovnocenné postavy, což je jeden mladý gangster jménem Sato a policejní inspektor, který ho hraje japonská hvězda, který se jmenuje Katagiri, to jsem si ani nemusel psát, to už jsem si teď vzpomněl, a jeho japonská hvězda Ken Watanabe. A je to natáčený, ta první série byla natáčená přímo v Tokiu, což není úplně obvyklý, protože Japonsko je na natáčení hodně drahý. Myslím, že většina toho Shoguna, ale možná celý Shogun je točený v Kanadě, ale tam díky, nebo v uvozovkách díky covidu, jako mohli točit...
v Tokiu na lokacích, které normálně jsou strašně plný lidí a proto je velmi obtížné je třeba uzavírat, ale jako pandemie se postarala, takže měli tuhle tu výhodu a je to, myslím, jako odvyprávěný pěkně. No. A v té druhé sérii to taky takhle, jako, mi by se líbilo totiž víc, kdyby to bylo, jako, jak říkáš, ale víc o tom městu, což mě, já jsem se přistihl, že mě vlastně asi koncem té první série už vůbec jako nezajímá, kam se ty, to bude vyvíjet, ale kdyby tam jako nemluvili a byly záběry na to Tokio, tak bude možná jako spokojenější. No kdyby, pokud máš rád filmy, kde se nemluví a je v něm plno záběrů na to, oslý můstek, na Tokio. Tam jsou hajzly zase, ale na to záchody. Tenhle oslý můstek jsme se ani nedobluvili. Ale, jako, ale vyšel skvěle, vyšel skvěle. Teď po něm jako plynule přejdeme k filmu Perfect Days Wima Wenderse, což je tento film. Pak se tam bohužel trochu mluví. To jsou ale... záchody, ale ne. No, ale to jsou záchody. To jsou nějaký záchody. To jsou záchody. Jenom teda, aby bylo jasné, o čem mluvíme. Film Perfect Days vypráví o dokonalém životě, nebo o takovém naplněném a takovém zenovém životě čističe tokijských veřejných toalet, který se jmenuje Hiroyama. Je to film německého režiséra Wima Wenderse, kterýho spousta lidí zná jako režiséra, nevím, Nebe nad Berlínem, nebo já mám třeba radši Paříž, Texas. A zároveň je to režisér, mě je to jako smutný to takhle říkal, který opravdu v tom svým, v tom, já nevím, v posledních těch 20 nebo 30 letech v tom hraném filmu, jako to, byl, to nebyly teda velký úspěchy. A ten Wim Wenders je navíc jako strašně sympatický člověk, takže by mu člověk, bych mu ten úspěch přál a vždycky, když to, jsem to pak viděl, jsem říkal, ježišmarja. Ale zároveň... Jako Jirka Strach. No, ale zároveň tam vždycky byly to, záblesky toho dobrýho filmu, jakože, že si člověk říká, tohle vlastně nemuselo být špatný, ale proč pro Boha, jako. A přinejmenším, jako co se týče toho ohlasu, tak ten film Perfect Days je jako jeho velký vítězství, protože dostal Kodže Jakušo v Kancenu za herecký výkon. Recenze to má neuvěřitelně dobrý, takže mu tu satisfakci přeju. A je to teda, ano, je to film o čističi veřejných záchodků v Tokiu a ano, kdyby Tokio nebylo tak strašně daleko, tak tam normálně jezdím na záchod po té, co jsem tohle viděl. To mají, ale mají některé japonské kavárny v Praze, mají ty takový ty super záchody s různýma funkcemi. Ne, tady nejde o funkce, tady jde o lokace. Takže jsou na krásných a možná by stálo za to udělat si jako nějakou turistickou... Bedekr jako záchodový, protože to není, že by tam byla nějaká... jako typizovaná buňka, takhle vypadají záchody v Tokiu. Jo? To je co záchod, to velmi jako individuální. Umělecké dílo. Velmi promyšlená, imponující stavba, kam je prostě radost vstoupit. A je to mimo jiný, je to teda oslava práce čističů tokijských záchodů, ale musím říct i oslava jako zákaznictva tokijských záchodů. Protože... Já myslel, že to je jakoby o životě spíš, jak jsem to pochopil. No to o životě to je taky, k tomu se třeba taky dostaneme. Ale... A tohle ale... je pro Evropana ta fascinující záležitost. Ne? Jo, že tam sice v jednom jako dialogu padne, že občas se člověk může stát, že narazí, že čistit přijde na toaletu, která kde je co čistit, ale jako v tom filmu teda to nevidíš. Ne, to jsou chrámy hygieny, kde už to jenom tak jako doladí cidí, prostě ten Hiroyama. No. Já jsem vlastně, ten film byl vlastně jako víceméně to, co jsem jako čekal, že je to ten jako pomalej fakt jako zenovej film, že ta fascinace Wenderse Ozuem, že jo, je známá prostě desítky let a to asi tam jako se dá pozorovat hodně.
A ty jsi na to trošku narazil a vlastně si myslím, že s tebou úplně souzním, že v tom filmu se skoro nemluví. Hlavní hrdina vlastně skoro nic neříká. Na většinu otázek jako neodpovídá. A vlastně je jenom... v tabu. Ne, v tabu se dělá... tak on nedělá tyhle věci. A vlastně on se občas smutně podívá. Nebo se veselé podívá právě. Nebo... vlastně jako chápu, proč to cenu v tom Cannes dostal. Protože podle mě je to fakt vlastně super. Že on nemluví a zároveň to nepůsobí jako maníra. Že to z toho jako nečumí. A vlastně doufám, že teda s tebou trochu souhlasím v tom, že v tom filmu se čím dál blíž konci se jako začne přidávat děj a začne se čím dál víc mluvit. A tam vlastně jsem ten film trochu začal ztrácet, že kdyby to fakt byla jenom ta v uvozovkách, teď to říkám debilně nadneseně, ale kdyby to byla v uvozovkách jenom ta báseň o čističi tokijských záchodů, tak si to vlastně v mnoha hledech užiju víc, než když tam začnou dostávat teda jeho životní příběh a začnou se pokoušet to nějak jako vysvětlovat, jak on to teda má. No mně přišlo jako vysloveně škoda nejenom kvůli dialogům, ale že vlastně by mě ten film, oni z něj nakonec to Hirojami udělají velmi atypický čističe záchodu, jo, člověka, který jo, no to je jedno, nebudu to tady to drama spojovat, ale je to prostě, jak se říká, je to čistič, není to čistič bez příčiny, ale je to čistič s příčinou. A mně to vlastně přišlo škoda, protože mě by ten film možná zajímal víc jako příběh člověka, který pro který jako čistění záchodu byl, já nevím, jako strop kariérních možností a dokonale se v tom našel, tak to by mě přišlo vlastně pěkný. Tolikrát žádný podcast čistění záchodu nezazněla, podle mě tak, ještě. A pak ten Wim Wenders, to v tomhle filmu to není až tak strašně moc, ale někdy právě jak ještě tím, jak je těch dialogů málo, tak občas dojde k tomu, že jsou trochu jako prvoplánovým způsobem významově přetížený. Že je tam scéna, kdy on tam má asi, já nevím, 15 nebo 14 letou nebo 14 letou stěneteř a jdou spolu přes most, tam nějaká, nevím, jaká impozantní řeka a ta dospívající dívko se ho takovým ještě to, no, ptá a něco jako a teče tahle řeka do oceánu, strýčku, jako s tím, ano, jako všichni, jakože v tom oceánu konce, jako se všichni, jako tam sejdem, jako tenhle ten význam to má a zároveň říká, nebo já si říká, koholka, je ti 15, jo, to by si třeba mohla vědět, kam tečou řeky, a už mě jako s tímhle netrapte, no. To není nejhorší otázka. Není to nejhorší otázka. Ne, to je furt s tím, že ten film je super. Já si taky souhlasím, já jsem to taky užil. A jenom z tohohle jsem vlastně jako byl podobně překvapený, že jako kdyby, já jsem z toho úplně cítil, jak kdyby tam někde jako stál, což nevím, jestli Wim Wenders takhle má, jak kdyby tam stál nějaký jako dramaturg nebo producent nebo někdo a říkal mu, hele Vime, prosím tě, nemůžeš tam toho dělat aspoň trochu jako přidat, jakože mi to tam vlastně přišlo takový jako vložený, že no, jsem to taky, vlastně, no. Že ten film to podle mě úplně nepotřeboval, že jsem si ho užíval jako i bez toho a moc se mi líbil i jako bez toho. No. A zároveň je to taková, jak bych řekl, taková trochu utopie muže určitýho věku, pro kterou mám vzhledem k svýmu věku. Je to porozumění, jako taková ta představa, jakože, že to stáří, když jsi prostě charismatická japonská hvězda, možná oblečená do kombinézy čističe záchodu a máš v autě, já nevím, 20-letou holku, kterou prostě zajímají ty písničky, které si tam pouštíš a pouštíš si ty písničky dobrý a máš ten svůj bar, kde nemusíš nic říkat a všichni tě stejně berou a milá. To už jako, je ten tvůj odcházející svět. No přesně, to je on, jo. Takže tam je to jako v takový ještě v utopický podobě a myslím, že to je v tom podobný jako filmům Akio Kaurismäkiho obecně a tomu poslednímu filmu, který se Jakubovi vůbec nelíbil, tak tomu poslednímu filmu zvlášť, což je taky taková utopická jako fantazie staršího chlapíka. Ale jako já jsem jako doufal, že to ono bude, že to fakt perfektně, že je to ten pozitivní film, který prostě vypráví o někom, kdo je spokojený. A vlastně a líbilo se mi to tak, že jsem s tím filmem, takže to, že to na konci má potřebu nějak jako relativizovat nebo pointovat, mi vlastně přišlo jako zbytečný. Mně to taky přišlo navíc. A je to jistým způsobem, já nevím, teďka už se to tolik nepoužívá, ale dřív se používalo hodně slovo podvratný, teď, což už teď ne. Ale jistým způsobem to podvratný film je, protože
já nevím, západní kinematografie nebo západní myšlení má hodně ten jako motiv toho individua, který hledá a nechce přijmout svoje... To snaží místo, se, že jo, prostě bojuje. No, jednak bojuje a nechce přijmout to místo, který plně ten svět si připravil. A tohle je teda příběh, nebo tam vidíš člověka, který uklízí záchody a je vlastně dokonale spokojený tam, kde je. Když jste mě nalákali, já si tím zkrátím čas, než vyjde ta Godzilla nová. No. Tak jo, tak my bychom tímhle uzavřeli neplacenou část. A musíme teda fenomenálně nalákat na tu placenou část, protože se budeme bavit. To jsem právě chtěl udělat. O metalu. Můžeme dohromady. O stáří. O mužích. No? No, budeme se bavit o metalu se a o stáří se budeme bavit, protože se budeme bavit taky o nový knize český spisovatelky Ivy Hadžmusový, která se jmenuje Těžké duše a je o stárnucích, nebo ze stárnuvších metalistech. A to nikdo nezaplatí. A do té doby ještě si pustíme písničku, pokud se mi to povede. A vybral jsem takovou přechodovou píseň od tématu Japonsko k tématu metal. Takže nepustím japonský metal, ale pustím takový japonský punk od dívčí kapely, protože japonský dívčí punk je velmi jako svébytná a bohatá kategorie, tak od kapely, která se jmenuje Otoboke Beaver. A jmenuje se ta písnička Don't Light My Fire. A ještě jenom bleskově dodám, ty z vás, kteří chtějí z kategorie neplatiči přejít do kategorie platiči, což byste měli všichni, tak můžete učinit buď přes Echo Prime, anebo přes platformu Forendors. A teď Otoboke Beaver, Don't Light My Fire.